Vítejte v Praze, připravte se na pěknou hokejovou podívanou. Tady je Robert Záruba a Petr Vichnar. Nyní nás čeká sveřepý boj mezi Českou republikou a Norskem. Pro oba týmy dnes bude důležité hrát pozorně ve vlastním pásmu. Máme tu skupinu rychlobruslařů proti velmi vyváženému mužstvu, které má ve všech ohledech schopné hráče. Připravují se na vazování. Vazování vyhrává Česko. Rozhodčí bude vyloučen. Bude vyloučen. Zadržení. To bylo evidentní držení a tentokrát si toho rozhodčí všimli. Trest mu patří a půjde si odpočinout. Tým České republiky si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Pokud si nepřipíšou hod, poslední si jim sebevědomí a budou mít větší naděje při dalších přesilovkách. Eliáš se dostává do postavení mimo hru. Výteční obránci se dokáží postarat o hru ve vlastní třetině a jednoho takového skvělého obránce máme před sebou. Dává celému zápasu šťávu, neustále zásobuje útočníky přihrávkami a vsadil bych se, že by neváhal ani vrhnout se do útoku. Dává gól! To byl gól! V přesilové hře! Když jede na bránu, dokáže se trefit přesně kam chce. A to všechno díky té skvěle zvládnuté střele zápěstí. Na první gól jsme nemuseli dlouho čekat. A nějak mě to nepřekvapilo. Tenhle tým našel slabinu a neváhal ji okamžitě využít. Pokažená kombinace. Pálí z voleje. Trik. No ne jo, ten mu to nandal. To byla pořádná rána. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Takhle vypadá zblízka Filip Kuba. Neskutečná střela. Jakobsen si nechal puk pro sebe. Akce opět začíná. Vazování vyhrává Česko. Sledujeme Roberta Langa. Nasadil svižnou ránu. Jakobsen si nechal puk pro sebe. Bude se vhazovat. Střílí! Jakobsen zastavil puk nohou. Puk bude za chvíli ve hře. Češi opět vyhráli vazování. Tým Norska má kotouč. Rychlá střela. Díváme se na Jaromíra Jágra. Postavení mimo hru. Rozhodčí je připraven hodit puk. Češi opět vyhráli vazování. Těžce to schytal. Radní. A odvádí puk. Vrací se za svou branku. Cílí puk na bránu. Tým České republiky si drží puk. Takhle vypadá zblízka Filip Kuba. Rozhodčí ponechává výhodu. Tvrdě střílí z přihrávky. Máme tu další střelu. Stop. Drží se mantinelu.
Puky, sebral puk, podél hrazení. Pálí z voleje, je vyloučen za crosscheck. Tým České republiky má za sebou jednu úspěšnou přesilovku, teď čeká druhá, uvidíme, jestli bude opět úspěšná. Mout vyhazuje puk z pásma. 2 minuty za crosscheck. Zmocnil se ho Torresona. Za brankou. Mou vyhazuje puk do bezpečí. Tělovka. Puk získává Česka. Zadní. Vyhodil kotou. Eliáš se zmocnil puku. Kopsem. Drží puk, než zazní píšťalka. Jsme připraveni na vhazování. Vhazování vyhrává Česko. Jakobsen zabránil gólu. Tým České republiky má za sebou druhou přesilovku a na svém kontu jeden přesilovkový gól. První třetí. Dává tvrdou ránu. Tým České republiky má puk pod kontrolou. Puk ve středním pásmu přebírá soupeř. Čas vypršel a první třetina je za námi s gólovým stavem 1-0. Sudí dává signál pro vhazování. Straka získal puk. Tým Norska jde s pukem. 1-1. Pálí tvrdou střelu. Potom získává Česka. Tým Norska se dostává ke kotouči. Tvrdý konec. Kotouč má Česka. Obral soupeře o puk. Vystřelil z voleje. Ještě, že to chytil. Dvoubranková ztráta by se těžko doháněla. Hráči se sjíždějí na vhazování. Vhazování vyhrává Česko. Cílí puk zleva. 3. Michálek přebírá volný kotouč. Cílí. Jakobsen nepustil gól. Tým Norska má kotouč. Ostrá rána. Takhle vypadá zblízka Filip Kuba. Střílí puk na bránu. Jakobsen drží puk, než zazní píšťalka. A máme tu vhazování. Lang vydává vhazování. Puk si bere Česka. Střílí puk na bránu. Na puk se vrhá Špece. Střílí zápěstím. Jár nahodil puk do útočného pásma. Vrací se za svou branku. Rozhodčí bude vylučovat. Bude vyloučen za podražení. Dobře se podívejte na záznam. Možná to nebylo úmyslné, ale určitě se jednalo o podražení. Tým Norska si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Hned při první přesilovce i pokud si nepřipíšou bod, posílí si jen sebevědomí a budou mít větší naděje při dalších přesilovkách. Drží puk moc dlouho, bude se vhazovat. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. A potom zůstává na holi Lucena.
Přenechává puk soupeři. 1-1. Vokoun chytá puk betonem. Tým České republiky se dostal k puku. Tvrdá střela. Záběr kamery si zaslouží Martin Havlát. A zase to vykryl. Jakobsen. Úder bokem. Objíždí branku. Tým Norska má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jim nepodařilo patřičně využít. 2-1. Zachycení přihrávky. Na puk se vrhl Jakobsena. Tvrdě střílí z přihrávky. Střela zastavena před brankou. Kubina se zmocňuje puku. Ke kotouči se dostal. Výborného. Offside. Tohle je specialista na hru na modré čáře. Nejenže tou svojí skvělou střelou často skóruje, ale jen svou přítomností na ledě budí respekt. Rozhodně se nevyplatí ho podceňovat. Hazování pro Langa. Poslední minuta hry ve druhé třetině. Jár. Jakobsen si nechal puk pro sebe. Tým České republiky se dnes velmi dobře ovládá, Petře. Nenechává se vlákat do situací, kde by dostal trest a vyplácí se mu to. Máš pravdu, Roberte. Vyhýbat se trestné lavici je klíčové, když chceš v utkání dosáhnout úspěchu. Pálí zvoje. Krátce před koncem druhé třetiny by si skutečně nemohli dovolit prohrávat o 2 góly. O dnešní vítězi se rozhodne v posledních 20 minutách. Je to poslední třetina a za malou chvíli se bude vhazovat. Stravka získal puk. To je offside. Akce opět začíná. Vazování vyhrává norské mužstvo. Straka má puk. To už si bere Knudsena. Vede puk do středního pásma. Knudsen nahodil puk do pásma. Tvrdě střílí. Puku se zmocňuje Norska. Za brankou. Tady je Kaberle. Tým Norska získává puk. Získává Norska. Ve středu. Jakobsen nepustil gól. Vzal si ho Jakobsena. Přes střed. 2-1. Dobrý obranný zákrok. Tvrdě střílí z přihrávky. Střílí na bránu. 3. Ze všech sil. Zachytává střelu. Kamera si vybírá Václava Prospala. Cílí puk na bránu. Bude se vhazovat. A potom zůstává na holi Langa. Backhand skóruje a upravuje na 2-0. se
bojišti je dalším gólem uprostřed poslední třetiny. A tím získávají skutečně velký prostor. Kotouče se zmocňuje Malíka. Cílí puk na bránu. Jakobsen drží puk, než zazní píšťalka. Připravují se na vazování. Bastiansen vydává vazování. Vrací se za svou branku. Ve středním pásmu se Kotouče ujímá soupeř. Rychle střílí. Trik. Trik. Půjde na trestnou lavici, zahákování. Tým České republiky má za sebou jednu úspěšnou přesilovku ze dvou, nyní je čeká další šance. Dostává trest číslo 23, 2 minuty zabránění nehře. Háková. Češi teď získali puk. Cílí puk na bránu. Další zákrok. Nechal si puk pro sebe. Bude za chvíli ve hře. Torreson získal puk. Za brankou. Díváme se na Pavla Kubinu. Pálí na bránu. Zblokovaná střela. Díváme se na Pavla Kubinu. Pálí na bránu. Mou. Je radost dívat se, jak tenhle hráč je schopen najít volnou cestu a trefit se odkudkoliv přímo do branky. A jeho střely jsou jako rakety. A navíc jsou přesné. Znáš do mě nějaké tajemství, jak vždycky dostat střela. Češi se zmocňují puku. Přidávka zachycena. České republiky se loučí s přesilovkou bez gólu. Dnes zatím využili pouze jednu kopří. Podržel puk moc dlouho. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hlasování skončilo úspěchem pro Moskva. Jej, horní tyč. Pokud se bavíme o kapitánech týmu Petře, tady zrovna vidíme dobrý příklad. Ano, je to schopný kapitán, který dokáže dát dohromady celé mužstvo. A to je pro úspěch v lize jistě potřeba. A znovu vyhrávají vazování Češi. Branka vypadla, hra přerušena. Jsme připraveni na vazování. Posílá prudkou střelu. Já špatci. Hry ve třetí třetině. Vystřelil puk. Tým Norska se málo tlačí před soupeřovu branku. Měli by posílit svou ofenzívu a začít střílet na soupeřovu kleť, jinak se gólu nedočkají. Zdává se puku. Nechal si puk pro sebe. Hráči se sjíždějí na vhazování. Hemský. Rychlá střela na bránu. Jakobsen. Rozhodčí ponechává výhodu. Pálí z voleje. Hemský dostal trestné minuty, zadržení. Tým Norska teď dostane druhou šanci v přesilovce. Ta první se nepovedla. Týmu České republiky dostává trest číslo 83, Skanec. Na puk se vrhl Švédce. Přerušil souhru soupeře. 2-1. Brzo se vyštoupnul puk. Michálek získal puk. Posílá puk dál. Gól do prázdné branky. Skončilo úspěchem pro Straky.
A to bylo postavení mimo hru. A máme tu hazování. Vás tímhle zápasem provázeli Robert Záruba a Petr Vichnar. Loučíme se s vámi a těšíme se na příště.